Ahoj děti, vítáme vás u dnešního videa. Předtím video to jsme trošku rychle ukončili, pokračování příště, takže ono se teď naběhlo, takže tady vám má čus, jo? No, z toho to přece pít nebudeš. Dělej, zavři to, tak jenom trošku. To bude asi nějaký alkohol. Protože to je decajt úplně jak alkohol. Co by to bylo? Právě, že to je alkohol. Tak. Ne. Ve 4, ne? Tady. 4. No ber. A poslední já. No tak ber. A co tam bude? 9 a 8. Oh! Já nevím, co tam. 9. Ne, Marmuška, marmama. A já to ukončím. To je jako sekundu. Marmeláda. Ne. Ještě já. Skoro. 5. Jo, mám! Ježiš. Ty storost. Ne. Adame, kapety to. Běž na záchod. Na záchod. Dělej. Když se ukázat na dělej. Adam, já tě nenávidím. On je idiot. Já ho vůbec nemám ráda, to je spíš, jestli tam jsou děti, tak se omlouvám, ale jestli dospělí, tak neřekli. Ale je to... Tak děti, už jsem tady. Kde je ta šláčka? Aha, to jsi zbrala. To se může. Nemůže. Může. No tak mi dej taky, ale ne roušku. Co pak jí chceš? No. Může. Ale jenom trochu, já jsem si taky vzala jenom trochu, a to bude olízem. Tak děti, budeme končit. Právě končím. Nazdar, děti. Nazdar.